Se tam vedli, co potom se tam stalo, že jste zápas ztratili? Těžko říct, já si myslím, že Boleslav dneska byla o chlup lepší, že si to vítězství sloužili, že tomu šli víc naproti, víc bojovali, byli takový hladovější po tom vítězství než my a bohužel my jsme zase 2-1 ten zápas neudrželi, dělali jsme tam nějaké chyby a to asi rozhodlo. Co ta porážka může teda znamenat? 1-2 je to toť v sérii? Tak já si myslím, že nic, tak je to furt 2-1, je to vítězství. Teď se musíme to pořádně vyspat a předvést úplně jiný výkon. Říkám, bohužel dneska byla, musíme si přiznat, že byla Boleslav lepší, vyhráli zaslouženě. My jsme hráli dneska ne špatně, ale nebylo to z naší strany ono a zaslouženě vyhrála. Co tomu podle vás chybělo? Já si myslím, takový větší důraz, takový trošku větší nasazení. Takový, jsme byli takový trošku, já bych řekl, zakřiknutý, takový nervózní v začátku. Asi ta, nevím, ta atmosféra možná asi, nebo nevím, čím to bylo a říkám, musíme se s toho ponaučit a teď prostě se musíme přivést úplně nejvíkon, víc střílet a víc se tlačit do brány. On se to hodně projevilo asi hned na začátku, kdy Boleslav minutu a půl, dvě byla hodně aktivní, vlastně v podstatě vás nepustila z pásma a vyvrcholilo to tím gólem. Tak určitě, myslím, že vlastně ten poslední zápas, co jsme tam hráli, tak oni byli trošku poslední třetinu pasivní, tak jsme si říkali, že asi na nás nevítnou, bohužel nás vítli a nás asi trošku překvapilo, nebo nevím, co se tam stalo a zamkli nás, dvě minuty nás tlačili a říkám, no, hráli jsme dneska dobře, říkám, dneska jsme si nezasloužili vyhrát a bohužel. Mohla na vás trošičku dolehnout důležitost toho zápasu, protože přece jenom 1-1 uhráli jste to kýžené vítězství venku, mohlo se tohle projevit? Tak určitě, série se stavou 1-1 to je takový ošemetný, prostě je to takový, nikdo to asi moc nečekal, že tam jeden zápas uhrajeme v té Boleslavi a určitě se to mohlo projevit a říkám, je to za náma, prohráli jsme dneska, může to být takový ponaučení pro nás a zítra, říkám, že tady když vyhráme, tak se nic neděje, série se srovná, ale říkám, musíme ještě zápas zítra vyhrát a uděláme pro to všechno. Vám se nepovedl ten začátek, o tom jsme mluvili, pak jste otočili zápas, ale ani to vypadalo, že vás nenakoplo, pořád to bylo takové, jak jste říkal, bez nasazení trošičku. Určitě, říkám, že zase 2-1, prostě oni hrají dobře, měli tam šance a bohužel my jsme udělali nějaké chyby a říkám, OK, to je hra chyb, prostě a do těch chyb udělá víc, tak ten zápas prohraje, takže my se těch chyb prostě musíme vyvarovat a musíme jí střílet a to je jediný recept na zítra. Vypadalo to, že Boleslav dneska hrála hodně dobře oslabení, moc střel vám nepovolila ve vašich přesilovkách. Určitě říkám, to je klíč k úspěchu, jo. Tady ty prostě přesilovky rozhodou taky playoff, prostě my musíme jí střílet a tak nebudeme střílet, nebude nás goly a nemůžeme ty zápasy vyhrávat. To se asi projevilo i u těch boleslavských gólů, které vlastně padly po tečích, ty dva určitě, stačí, když se tam nemusí dělat rána, stačí se tam nahodit před tu bránu, tam se to stečuje z toho gólu, takže říkám, taky ty góly dneska padají, rozhodou zápasy a bohužel jsme to dneska mohli vidět. No. Trenér Rudík se rozhodl ve třetí třetině trošičku přeskupit ty formace i vinou toho, že Standa Mikšovic nemohl hrát. Bylo to hodně nezvyklý, že vlastně po dlouhé době jste hráli v jiném složení, že jste si neměli možnost to nějak vyzkoušet, že se to moc neměnilo v tom play-off. No tak já si myslím, že tady máme zkušení hráče, že když to také zamíchá, tak by nás nemělo to nějaký problém činit nebo to. Bohužel se to nepovedlo ten zápas obrátit, tak uvidíme, no, co myslí na zítra. Ale říkám, my musíme prostě zlepšit celou hru a zítra prostě předvést úplně jiný výkon než dneska. První porážka v letošních vyřazovacích bojích přišla asi hodně nepravý čas. No, říkám, já si myslím, že nás to může paradoxně nakopnout, poprvé jsme prohráli, takže je to takový to a že nás to nakopnout, říkám, že uvidíme, že tam vyspíme se z toho a říkám, že to musíme úplně jiný matchup hrát. Tak jo, dobrý.